Rád bych vám ukázal, jak si připravit jablečný koláč. Na každý koláč samozřejmě potřebujeme těsto a tím začneme. Dáme si tady do kuchyňského robotu nejdříve mouku, kypřící prášek, trošku soli, trošku skořice, máslo a vejce. A v robotu jednoduše připravíme těsto. Tak, těsto máme hotové. Můžeme s ním v podstatě začít okamžitě pracovat. Já ho ještě takhle trošku zpracuji. Můžeme použít metodu vyválení přímo na pečící papír. Těsto trochu pomoučníme. A abychom si to zjednodušili, tak můžeme přiklopit druhým papírem. Ono to sice trochu jezdí. Na druhou stranu, jak můžete vidět, ono to těsto se nelepí a jde to snadno vyválet. Což u tady těch měkkých těst bývá někdy problém, že se hodně lepí, je potřeba hodně pomoučnit, tím se vlastně změní ten recept toho těsta a potom je moc tuhé po upečení. Vyválíme relativně tenké těsto, které vykrojíme tady kroužkem. Zbytek toho těsta odstraníme. Takto připravené těsto si přendáme na plech a z toho zbytku těsta si vyválíme takovou, řekl bych, šišku, jednu nebo dvě nebo tři a takovýmhle stlačováním připravíme ty stěny. To těsto díky tomu kypřícímu prášku relativně nabyde, takže je potřeba, abychom ho udělali opravdu tenké. Nemusíte se bát zmáčknout, to přebytečné těsto potom takhle odlomím. Ta spodní hrana toho těsta by měla být skoro kolmá, takže opravdu nenechat moc toho těsta dole. Takhle připravený korpus naplníme jablky. Mám tady jablka na kostičky, posypu cukrem. Jak jste si všimli, do těsta jsem žádný cukr nedával, takže teď ho může být relativně hodně. Z kořice zamícháme. Ty jablka samozřejmě pustí trochu vody, je to podobné jako u štrůdlu, takže je dobré takhle trochu pomačkat. A předtím, než je dám do té formy, tak je ještě trochu vymačkám. Tak, výborně. A aby toho nebylo málo, tak ještě nakrájíme špalíčky z jablek. A ty špalíčky takhle rovnoměrně poklademe po tom koláči. Máme hotovo. Já to ještě takhle celé trošku umačkám. Takhle připravený koláč vložím do předehřáté trouby na 170 stupňů a pečeme zhruba 40 minut. Čas pečení uplynul, jdeme pro koláč do trouby. Tak já myslím, že to dopadlo docela dobře. Já jsem ho vyndal a nechám ho teďko trošičku být, aby se s ním nic nestalo. Samozřejmě to těsto je velice křehké, když ho vyndáme z trouby. Mezitím si ještě připravíme rozvar, který bude z vody, meruňkového džemu a tu zemáku. Necháme to celé trošku probublat. Po provaření můžeme jednoduše přistoupit k tomu koláči a přelijeme tím rozvarem ten čerstvě upečený ještě teplý koláč. Tím ještě dodáme trochu chuti a zároveň po vychladnutí nám to ten koláč stabilizuje, aby se nám při krájení nevysypaly ty jablka. Můžu použít i štěteček, abych měl ten rozvar rovnoměrně rozptýlen. Tak a máme hotovo. Samozřejmě tady ten koláč je potřeba nejdřív nechat vychladnout, teprve potom odstraním ten kroužek. Takhle za tepla, kdybych ho začal krájet, tak by se mi rozpadl. Takže ještě počkáme a servírujeme až potom, co vychladne. Děkuji, přeji vám dobrou chuť a hodně úspěchu při pečení.